Strana 37, cvičení 4. Přečteme si zadání. Převeďte jednotky. Tak já si znovu vezmu k ruce tu tabulku těch převodů, těch předpon a jdeme na to. 506 metrických centů rovná se kolik kilogramů, ale tady metrické centy nejsou, ale pozor, tady je, pamatuj, jeden metrický cent rovná se 100 kilogramů, čili kilogramy jsou menší jednotka 100 x než metrické centy, proto jich je 100 x více dvě nuly k tomu. Takže 50 600 kilogramů. Další řádek 456 tun, na kilogramy, ale tuny tady také nemáme. Ale tady je v pamatuj. Jedna tuna rovná se tisíc kilogramů. Tisíc kilogramů. To znamená, že kilogramy jsou tisíckrát menší než tuny, čili jich je tisíckrát víc, takže tři nuly k tomu. Víc. Víc nul. Tak. 456 tisíc kilogramů. Zase metrické centy na kilogramy, takže 8900 metrických centů. A to už jsme si řekli, že to vynásobíme s tém, dvě nuly k tomu, abych si to teď představil. 891,0 a teďka ty dvě nuly, takhle. 890 tisíc kilogramů, tak to jsme udělali. A teďka tady vidím centimetry, decimetry, pod tím zase délkové a víte co? Zkuste to bez pomoci. Té tabulky. Tak, na chvilku si přerušte video a potom se podíváme na řešení, jestli se vám povedlo převést jednotky správně. Tak jste se o to aspoň trochu pokusili, anebo jste si chvíli počkali. Tak, jdeme kontrolovat. My to máme dobře, takže. 680, ne, houby, 68 200 cm rovná se 682 metry. 360 000 cm rovná se 36 000 decimetrů, 80 000 cm rovná se 800 metrů, C. -čko. 32 decimetrů rovná se 3200 mm, 460 metrů rovná se 460 000 mm a 8 Centimetrů rovná se 80 tisíc milimetrů. Tak už jste to zvládli, nebo jste si někdy, někde udělali na kousek papíru tu tabulku? Jestli jste si udělali, tak jenom dobře. Aspoň máte nějakou pomůcku, která vám pomůže, když si nebudete vědět rady.